Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem tady zase s Tomem a dneska budeme teda rozbalovat Brand News Box. Je to myslím dubnovej a zaslali mi ho teda na vyzkoušení, takže za to moc děkuju. Je to takováhle obrovská těžká krabice. Je to těžký celkem. Hodně těžký, to může vážit. No psali tak přes 3 kila, že to váží. Takže to takhle otevřu, zase jsou to takový ty oblíbený piliny. Jo. Takže tak. Takže trošku zastíním Toma. Tady jsem. A tady jsou ty piliny. No a tady jsou teda, tady je teda seznam produktů, asi bych řekl, produktů, asi jídla. Já jsem zvyklá rozbalovat ladyboxy, no. Takže takhle seznam jídla. No já si ty piliny vyndám někam k šra. No a tady vidím teda, pečina volba. Tady vidím krtečkovou vodu s příchutí jahody, je to takový tady to dětský pitíčko. Takže to bude určitě dobrý, to určitě ochutnám. Já tady ty, jako mám ráda tady ty dětský blbosti a jako asi to bude dobrý, takže to ráda ochutnám, akorát to má takovou nevlávnou barvu. A já tady držím takový, vypadá to jako energeťák, ale je to Božkov mixér, je to teďka dělána jakoby vodka, která vlastně se dělá v typu plechovka, je to nějaký ovocný, píšou, že to je s limetkou, tak myslím, že to dáš asi někomu. Obsahuje panák tradičního Božkova, doplněný kvalitním nealkonápojem. Dobrý, nejlépe chutná, dobře vychlazený. No, měl jsem ho doma, měl jsem modrej, tady tento, jsem měl doma na narozeniny, když mi bylo 18. A myslím si, jako, že obyčejný je lepší, protože tenhle úplně zkazili ti. A tak já to asi vyzkouším, taťka to třeba vypije. Můžeš to vyzkoušet. Pak tady je, co to je, taky zaprášený od těch pilin. O, ostrý kečup, pekelně pálivý, o Ježíš Mária. Já teda ty pálivý jako moc nemusím, ale no, tak jako nevím, co je to. No nebudu k tomu čuchat, je to kečup. Prostě takovýhle kečup je od nějakého Felixe. A asi bude teda hodně pálivý, já teda nevím, jestli mi to bude chutnat, no. Já ty pálivý zase nemusím nějak. A já tady držím takovou buchtičku, 7 days. Buchtičku. Vím, že se z toho dělali croissany, ale tady tu buchtičku jsem ještě nikdy neviděl. Píšou, že je to borsetto. Je to z listového těsta. A z příchuť je to jablko a to druhý to je... Tam nic druhého nemáme. No, druhý tady je, ale jelikož... No, jablko se skořicí akorát máme takhle, takovýhle. Takže to bude určitě dobrutka, mňamňamý. Oh, hele, nějaká paštika. Premiová tofu paštika. No, oh, tak to bude velice asi zdravá. Tak to bude asi jako... Ale myslím, že to bude třeba dobrý, že to nebude chutnat nějak jako uměle snad. Jo, takováhle paštika. Od vidíš, no. Nějakýho patifu. Jo. Já tady teďka držím lotus. Nějakou... Je to asi z nějakých voplatek, to vypadá. Jo, to je hrozně dobrý, no, tady ty namlety. Voplatky. Hele, a tady jsou i ty voplatky. A jak tomu jsou aj voplatky. Tady tyhle jsou strašně dobrý, takový ty ke kávě úplně. A myslím si, že je z toho udělá nějaká pomazánka, něco jak je burákový máslo. Tak, vypadá to tak, že? Tak to je asi podle mě máslo z těch sušenek. Karamelové sušenky a tohle je pomazánka z originálních kalorových sušenek. Jo. Bude to vypadat, že to bude asi dobrý, tak. To bude určitě dobrý, protože jestli to bude dobrý, tak jako ty sušenky, tak to asi sežeru velmi rychle. A zase krteček! A máme tady Lucinčinyho oblíbenýho krtečka, zase nápoj, krtečková malinovka, vypadá to asi takhle. Mňamí! Je to s vitaminem C, takže to bude zdravý, tak Lucinka se pěkně napije. Je to krásný. A to je ledový. Pěkně to studí. Hele, svíčková. Tak to asi řeknu vám, co by udělala k svíčkovou. Hodné i do popiňáku. Takový tady ty trouhelníky, takový ty... to koření v trouhelníkách, jako... Koření. A já mám nějaký to kořeníčko, mám sušenou, mám koření pažitka. Bezva, tak to si budu dávat na chleba. Od Kotánia. Kotány, já nevím, jak se to takové tady tahle ta značka, no. Nějaká taková značka, ještě jsem nikdy neviděl. A máme bazalku, takže další koření. Bude asi se to hodit. Jo, to bude dobré. A máme tady skvělou, hladkou mouku. Od babičky, ježiš, já jsem... Od babičina volba. Jíte pěkná.
měla být nějaká úplně bubičína. Pšeničná nějaká. Vysoce kvalitní pšeničná mouka vyrobená z nejlepšího českého obilí. Ohoho. Ale jo, to využijeme určitě mamka v kuchyni, nebo já, když budu něco zrovna kuchtit. No, tak... jelikož Lucinka to kuchtí hodně. Ne, tak... hodně zase ne. Takže takováhle babička. Já jsem vždycky tady, tak vždycky něco ukuchtí. Já se nejvíc těším teda tady na tohle, to bude určitě strašně dobrý. A já vám teda určitě, no pak natočím ještě, asi si zase s Tomem, tak natočíme video, jak to chutnou, nebo spíš možná já sama, protože... Uvidíme, jak to budu stíhat, jestli to vůbec časově stihnu. No. Takže nic neslibuju, že tady budu, ale pokud to bude možný, tak přijedu a pokusím se o to. Ježiš, to voní. Je, jako sušenky, no. To ani nevím, že takový něco takového vyrábí. Takže tohle teda bylo všechno, já moc teda děkuju brandu z čeho? Společnosti, nebo tak nějak. Prostě tady tím lidem z brandu z boxu. Děkuju za zaslání, určitě všechno vyzkouším, ráda ochutnám, bojím se teda toho pálího kečupu, protože to asi jako nebude nic pro mě, ale určitě to jako doma se to nějak spotřebuje, není problém. Tady ty pitíčka, ty určitě taky ochutnám. Tady tohle může být dobré, ale bude to spíš jako šťávička. No, šťavička pro tebe možná, pro mě ne. Já jsem zapřísahový nealkoholik. Takže tohle teda byl celý brand Nussbox za duben a já doufám, že vás video bavilo, že teda bavilo i s tubem takhle. A já se s vámi těším zase u dalšího, mějte se krásně, ahoj! Ahoj!